OK, takže já zdravím u mýho prvního videa. A tady je můj bod přežití a tam čím zatím přes foťák. Potom samozřejmě všechno bude přes Fraps. A samozřejmě mám i radši světy bodu přežití, mám i servery, na všech budeme hrát, Vovku budeme hrát, Call of Duty, Need for Speed. Tohle, no to všechno. A tohle má jenom krátce, tohle bude, je to jenom informační videjko. A samozřejmě, no, co ještě bych měl dodat, tady u tohle budeme nejvíc. No, tak já bych byl rád, ještě kdybyste mi dali zatím na začátek hodně lajků. A no, a to je všechno. A potom to budu přes Fraps. Tak, no, abych jenom řekl, že můžu říct jenom čau.